Čau lidi, to jsem já zase, Jan Procházka opětovaně, zase v ten den, kdy jsme natáčeli part 1 a vítám vás u dalšího partu, číslo 2. A ještě jsem vám v tom minulém partu, to už jsem nestihl, tak jsem vám chtěl říct, že vlastně na jaře, nebo nějak tak pojedu s kamošem, buď na Plumlov, anebo do Bedihošťa, anebo do Čelčit přes Bedihošť. Stačí napsat do komentáře a já se podle toho zařídím a budu to i natáčet, takže se máte na co těšit. Ale myslím si teda, že budu mít špinavý boty z toho blata na polu, protože tam je trošku roztátá a neroztátá hlína. Jakože, víte, jak to myslím, zmrzlá a normální. Takže se mě to trošku tak, dobrý, takže se mě to trošku dalo do bod. Jako. Tady jsme skoro u Mostkovic. Tady, jestli se chcete podívat, máte krásný výhled. Tady je led? Jsem nevěděl. OMG. Tak. A je to. Ještě tady troška. Šup. A ještě tady bude. No, tady už možná ani ne. Ale tady. 3, 2. No. To je sranda. Ups. No, tam si to pak na asfaltu spravím, protože ty moje boty prucí. Blato. Sakra. Co věcí dneska se dějí. Věcičky se dějí a my jdeme po poli. Pospícháš, jak pospícháš a pozveme tě na guláš. V pekle sudý válej, z kotle pára stoupá, na stůl nám to dávej, ať to s náma houpá. Jede vlak a my v něm. No a dál už to neumím. Trošku si to budu muset pak zopáknout a ve výpravném partu číslo 3 na jaře vám to zaspívám. A na tím jaře, jak pojedeme na tím kole, tak to bude na 2 party. Jeden part bude tam a druhý zpátky. Jo, takže by to mělo asi tak být. A tenhle výpravný part do Mostkovic si trošku jsme si zlehčili, protože jsem měl kousíček i busem. No, však víte, z Prostějova do doma myslíte, FTL-ka. Dřív to jezdilo až do Mostkovic, protože byly Mostkovice zároveň s Prostějovem. A teď už se jaksi rozdělili, protože Mostkovice ne, že jsou tvrdohlaví, ale prostě, že chtěli být sami. Chtěli mít autobusy, aby tam jezdili jenom dálkáče, že? Že ještě bývalo samozřejmě ČSAD, že? V Prostějově a ještě. Česká autobusová hromadná doprava. ČSAD. No. A my už se tady asi možná budeme loučit, protože mě tam kousek dál někdo čeká. A nebudu říkat kdo. Takže se loučím. Čau vec.